desítky milionů korun. Zrušení nepoužívané trati je ale složité. Často mu brání třeba starostové nebo občanská sdružení. Starat se o koleje sami ale obvykle nechtějí. No, 5 let stále stejný stav a myslím si, že už asi lepší nebude. 5 let. Tak dlouho už po těchto kolejích do Žacléře žádný pravidelný vlak nepřijel. Přesto trať stále existuje. A podobných je v Česku dalších 15. Jenom na východě Čech dohromady přes 100 kilometrů. Údržba každého kilometru na téhle trati vyjde ročně zhruba na 35 tisíc korun. A to ještě zdaleka nepatří k těm nejdražším. Trať například Dobrolín Polná, kde je objednána ročně pouhá 40 jízd pro výjezdní vlaky a náklady na roční údržbu takové tratě dosahují necelých 15 milionů korun. Koleje i náspy je třeba pravidelně kontrolovat. Největší položkou je ale náhrada ukradeného vybavení, které obvykle končí ve sběrnách. V loňském roce jsme se rozhodli navrhnout tuto trať na její zrušení. V rámci správního řízení se ale ozvali 2 uchazeči, tak bylo správní řízení zrušeno. To bylo v březnu, pak ale zájem zase opadl a ani městu se rezavé koleje převzít nechce. No, přiznám se, že nevím, co bychom s ním dělali. Zájemců je vždycky před zrušením té tratě několik desítek. Ta finanční náročnost je právě ta otázka, proč se rozhodnou odstoupit. Řešení má teď v rukou ministerstvo dopravy. To ale vyhlášku, která by převody a rušení tratí usnadnila, připravuje už déle než rok. Václav Svoboda, Česká televize.